Dobrý den. Dobrý den. A my už tady s Dušanem, tentokrát v TestLabu Computeru máme spoustu klávesnic. Testovali jsme jich kolik přesně? Přesně 15. 15 kousků, my jsme si tady vybrali 6 takových zajímavých reprezentativních vzorků. Prostě špeky, o kterých si povykládáme, povíme si o nějakých aktuálních trendech v bezdrátových setech, klávesnicích a myších. To je jako, jestli se změnilo QWERTY rozložení na nějaké jiné, jo? No, my jsme zkoumali, jestli náhodou výrobci nezačali přehazovat písmena J a L nebo některé jiné, aby nás trošku pobavili a udělali něco zajímavého. Ale můžeme si být jistí, že v tom rozložení klávesnice se stále nic nemění, tam je to samozřejmě stejné, i když... Tak s inovacemi většinou přichází Microsoft a jeho operační systémy. Tentokrát Microsoft se drží při zemi a v podstatě představil posledního novinky. Dvě jsou akorát ergonomická Sculpt a komfortní a dostupnější je tady ta Comfort Desktop Sculpt. Tam jsou nejzajímavější, u nich bych řekl spíš takový jako detaily, že zaprvé tahleta integrovaná, krásná, prostě měkká podložka, opěrka. To je luxusní. Žádný tvrdý plast, no. Tak to se, ta vás bude hýčkat. Zároveň třeba takový detail, všechno je tam na magnet, ale úplně všechno. Já se přiznám, že já jsem si ji vzal teďka na pár dnů jako hlavní, protože mě zaujala a já obecně jsem zatížený na tyhle ty pozohýbané klávesnice, abych si ji vyzkoušel. Zjistil jsem na tom jednu fantastickou věc, to je oddělávací numerická klávesnice, kterou prostě zahodím, když ji nepotřebuji a vezmu si ji, když dělám něco v Excelu, to se mi hodně líbí. Líbí se mi tahle ta myš, kterou jsme testovali už dřív samostatně. Každý, kdo ji u mě na počítači chytne do ruky, tak začne utíkat, ale prostě já jsem si na ní strašně zvykl. On si člověk po ní na chvíli jako zvykne, ano, a pak nedá na ní dopustit. No. Ta ruka je opravdu takhle rovně na stole, není prostě žádný takhle zalomené zápěstí. Perfektní, perfektní myš, jde koupit samostatně. Ale došel jsem na jednu věc, že na ní nezmáčknu Ctrl Z. Tím, jak je vlastně vykrojená a daleko, ta Ctrl Z prostě nestihnu, musím se to naučit trošku jinak. Ale jinak chod kláves a rozdělený mezerník, myslím, že to je jako chytré docela řešení. Tak. Mě tady zaujala jedna věc zrovna na té druhé Microsoftce. Je tady taky rozdělený mezerník, ale je tady napsané Space a Backspace. Tak komfort umožňuje v podstatě přepínání, no, že pokud tu klávesi mezerník současně oba dva díly podržím, tak buď funguje levá pravá část jako mezerník, nebo podržím a zase přepne se to a jedna část funguje jako delete, backspace a druhá jako mezerník. Je to o nastavení. Zase, já jsem zůstal u klasiky, co mě mnohem víc vadilo, tak přepínání horních kláves funkčních. Nejenže funkční F1 až F12 klávesy jsou redukovány poloviční a ještě na ně nabalili další funkce jako speciální kláves, ale hlavně si to musíte přepínat přepínačem. A je to i tady ten přepínač. No, což, když to řeknu, zatímco klávesy vám třeba vydrží, já nevím, 2 miliony úhozů, 20 milionů, ten přepínač má životnost 1000 přepnutí. To je první věc, která prostě podle mýho odejde, nehledě na to, že ono nutný to... zlo už je klávesa FN, jako která přišla z notebooku. No, ale přijde mě pořád ta klávesa FN přívětivější, než šahat nahoru a přepínat posouváčkem, aby zmáčkli jednou klávesu F5 na kopírování a pak to posouval zpátky. Ale Microsoft třeba tady u té klávesnice, u toho desktopu ještě s inovacemi neskončil. Velice příjemným překvapením je třeba myš, která, jako řeknete si, vidíte modrý tlačítko Windows 8 spustím. Jenže ono je v tom integrovaná i dotyková ploška, takže vy pouhým přejetím takhle prstu dopředu, dozadu, prostě se posouváte v dokumentech a je tam hmatová odezva, takže přesně víte, že opravdu teď k tomu došlo, že jste se posunuli, takže je to parádní princip, protože třeba už předtím byly myši, které měly dotykové plošky, ale já jsem se třeba nenaučil prsty takhle dvouma dělat do boku. Protože to takový nepřirozený pohyb trošku. To je, jak kdyby mě lámali. Co tady ty ostatní zástupci, co tě zaujalo na nich? Tak tady u téhle klávesnice, když to máme po pořadě, jsem si osvědčil, že v podstatě design se bude kopírovat. Pravoruký vymýšlený Logitechem zůstane věčný. A tahle klávesnice Trust je v podstatě úplně totožná se stejnou klávesnicí od Connect IT a tam je jasný, že těch značek se třeba prodává 20-30 klávesnic druhů, těch brandů,
ale výrobci jsou jenom tři. Já tady zrovna můžu ukázat, já jsem si tady před začátkem teoreticky pochvaloval ty velké tlačítka pro spuštění různých aplikací, které mě přijdou fajn pro uživatele typu mých nebo našich rodičů, prostě, kteří si rychle spustí mail, kalkulačku a takové věci. Ale ty jsi mě trošku vyvedl z míry, že tady zrovna u této klávesnice jsou ty tlačítka trošku nešťastně, že si to člověk omylem mačká dlaní. Já říkám od alfanumerického bloku dál. Jasně. Jo, prostě jasně. Po stranách, dejme tomu u numeriky ano, tam ruce nemám, ale okolo mezerníku prostě musím musí být volno. Prostor, přesně tak. Takže prostě ideální řešení podle mě tady tlačítka na horní straně, hlavně pro úpravu hlasitosti, tak. Puštění hudby, to je opravdu praktické. Logitech je vůbec dobrá volba, protože kromě toho, že on je kvalitně vyroben, relativně kvalitně, má i levné sety, teď teda nic moc nového nevymýšlel, tak on hlavně má jednu krásnou věc a to je technologie unifying, čili na jeden senzor vy si navěšíte jakýkoliv jako jeho zařízení, takže se dá říct, že set si můžete poskládat, jaký chcete. Jo. A zároveň a nezaplácáte si USBčka. Tak, nezaplácáte USBčka, může jich tam být 6. Když se jedno USBčko třeba přijímač odpálí, tak stačí koupit nejlevnější myš. Vyjde to levnější mimochodem, než si kupovat senzor někud z Anglie dodatečně. Aha. Protože u nás, ku podivu, se neprodává samostatný senzor. A, no, takže dobrá volba. A dobře, jak se to řeší v případě, že ten přijímač urvu ztratím nebo prostě přestane fungovat. Prodávají to výrobci zvlášť, nebo je to obecně problém? U Microsoftu musíte zavolat na podporu a domluvit se s nimi, což je problém sehnat třeba účtenky a vlastně z komunikace, co byla, tak já se naposledy, já se přiznám, komunikoval před 2 lety takhle, tak jsem byl přepojen až někam do Ameriky a tam jsem to rychle zabalil. Aha, jasně. Šel jsem si koupit novou. Protože ano, protože to je přesně ten problém, že Microsoft má jeden přijímač pro daný set. Tak. A ve chvíli, kdy já jsem chtěl v podstatě, protože tuhle tu myš používám už samostatně dlouho, když jsem chtěl její přijímač použít s tímhletím setem, tak to nešlo samozřejmě. On to řeší Microsoft teď momentálně tím, že třeba ty myši jsou i ve verzi Bluetooth, myslím. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. A tady je samozřejmě to složitější, protože když se na to podíváš, tak tady už máš 3 věci navěšené. Jasně. Jo, takže jasně. Tam už je to prostě složitější. A musím teda říct, že teda ty přijímače odchází daleko nejčastěji z celé té klávesnice. Vidíš, to je zajímavé. Ještě jednu věc se ptám, obecně, jak je to s nějakou spolehlivostí, nebo tak, na to jsem se chtěl spíš zeptat. Ty jsi zmiňoval, že některé z těch klávesnic jsou i odolné proti polití. Dělají to výrobci, nebo je to nějaký trend jakoby jenom některých výrobců? Víceméně dělají to výrobci, kteří dodávají takový ty těm korporátním firmám Dell, Lenovo, tak ty si to neodpustí. Logitech, myslím, zrovna v téhle případě to taky dělá, to jsou takový vždycky ty dírky, dole prostupy. Takže když kudy to prostě odteče. Tak, je to vždycky víceméně ve spod klávesnice, aby když to steče, tak to bylo. Za tohle třeba kritika Microsoftu, tak ten ani u jedné klávesnice tohle na tohle už nemyslí. To je škoda. Myslíš, že tyhle ty klávesnice, které lze polít, tak jsou vymyšlené do takové míry, že když tam vyleju kafe se socem, tak to můžu potom dát pod vodu a propláchnout a přežije to? Já bych to řekl tak. Měl to někdy vyzkoušet. Já jsem to vyzkoušel. Čistá voda tomu nevadí. A nejhorší je taky to kafe a jestli hodně sladíš. Jasně, no. Tak. Čím víc sladíš, tím víc horší, protože jak to vyschne, tak pak ten se cukr lepí a to prostě. Skvělé. To je asi takový přehled prostě těch trendů. Jestli tě ještě k tomu něco napadá, něco zajímavého, nebo ještě jedna zásadní otázka, jestli si vůbec myslíš, že ty sety jsou dobrá volba, anebo je lepší koupit si zvlášť klávesnici a zvlášť myš. Jestli jsou ty sety vyvážené, co se týče kvality vlastně obou těch prvků, nebo je lepší si to poskládat? No, to je těžká otázka. Řeknu to takhle. U Logitechu není teda problém. Tam si to naskládáš, jak potřebuješ. Microsoft tam většinou měl buď lepší, výrazně lepší klávesnici a taková průměrná myš, což myslím si třeba touhletou se to změnilo tímhle setem. Ale tady je zase obrovský cenový rozptyl. Tamhle set doporučená cena okolo 2000, ale seženeš ho i o 700 levněji, takže tam záleží. Ale samozřejmě, že pokud bych si měl vybrat, tak třeba tahle myš vypadá jako nabušeně, ale nemá jako pohyb do stran, takže jestli třeba hodně pracuješ s excelovými tabulkama, tak tam je to, bych řekl, vícesměrné kolečko je základ, jo, pro pohyb tak. V tabulce nebo tak, takže tam je to nutný.
asi i pro hráče, těm se asi člověk zavděčí víc odděleným nebo jiným setem. A pak záleží taky na počítači, kolik máš volných USB portů. Jasně. Jo, tam platí doslova to, že jestliže máš počítač dole pod stolem, tak minimálně na ten přijímač by mělo být plus minus vidět, protože tam může být stínění. Musím potvrdit, že doma mám taky set od Microsoftu bezdrátový a tam musím to USBčko zapíchnout do monitoru. Jinak nefunguje podstatně. Všechny klávesnice a sety dneska to je na bezdrátové technologii 2,4 GHz v pásmu a je to bezproblémový. Ale ta viditelnost až 10 metrů, to je taková pseudo. Jasně. To je přímý dohled a když má kolega vedle zařízení, ten vedle, tak se to prostě může pobít mezi sebou, je lepší, ať je tam přímá viditelnost. Dobře, ať to uzavřeme. V komputeru jsme testovali asi nějaké ty funkce okolo, jak se na tom dobře píše, kvalitu myši a podobně, je tam všechno pěkně zhodnocené. Uzavřeme to, v jakém cenovém rozptylu jsou ty sety? No, průměrná, bych řekl medián, je tak okolo 8-9 stovek. Samozřejmě rozptyl suverénně nejdražší. To se dá očekat. Ano. A pak nejlevnější tam byla za nějakých 350 korun. Protože když vemeš jako tou výbavou, oni se zas až tak jako neliší, pokud bys udělal, má přijímač, má tolik tlačítek, tak udělá vždycky čárku. V čem se hrozně liší a co se tak jako nedá až tak zhodnotit, tak je to zpracování, vůbec ten pocit. Ten pocit, ten feeling, jak se říká. No. Ale. A pak samozřejmě ovladače. Zatímco u Logitechu, Microsoftu jsou vždycky ovladače, tam si můžeš přeprogramovat tlačítka některá teda, tak u těch základních prostě nic. Jo? Zapojíš a funguje. Musí být doplněný. Třeba ten Gigabyte, ten se mě líbil hrozně tady tím ovládacím kolečkem na hlasitost. To je hrozně rychlé, nemusím cvakat furt, jednoduše navolím a jedu dále. Perfektní, takže jak říkáš, prostě podle té ceny s cenou rostou jak trochu funkce, tak nějaká ta kvalita, feeling a další věci okolo. Všechno prostě najdete ve velkém testu v komputeru číslo 6, který už by měl být v tuhle tu chvíli na stáncích. A my se budeme těšit zase za měsíc, tentokrát si připravujeme velký test foťáků. Budou to kompakty se světelnými objektivy a jako druhý test budou repráky. A trošku to tady ozvučíme celou redakci dvou jedničkovýma, takže těma menšíma krabičkama. Máte se na co těšit. Máte se určitě na co těšit. Příště to bude hlučné číslo. Tak, nashledanou. Nashledanou.